já to zahájím sám, tak teda neděle ráno. A vycházíme. Kolik je? 8:56. A dnes teda je v plánu cíl pramen Sázavy. 3. den. Jak říká profesor, taková odpočinková etapa. Je to naplánovaný asi na 16 km, tak uvidíme, jak to vyjde. Takže prakticky opouštíme Škrdlovice a jdeme do přírody. Je to tak, profesore, jsme zde. Pardon, dobré jitro. 3. den, kolik? 10. srpna. Jo, super. Před námi jdem. Zleva Maty, Sarlík, Carlos, neboli Karlíček a úplně napravo Bary. Ranní nadšení. Jsme tam. Já bych chtěl jenom dodat, že lidi, kdo to tady znáte nebo kdo tady bydlíte, tak ty Žďárský vrchy jsou neuvěřitelně krásné. Fakt krásné. Jsou to jedny z nejhezčích kopců v České republice za mě. Moc hezký. Je to tak. Takže my jdeme ze Škrdlovic už 2 km 38 a ocitáme se v lese. Jdeme pořád s panem profesorem a jde se tady moc hezky. Pramen už se nenápadně blíží. To je pro vás, kdybyste se rozhodli k prameni Sázavy, že to zatím není žádný relí kudly babky a stoupání dávkované souvisle. Nikoho jsme nepotkali, jsme tu sami. A pan profesor určuje směr. Gerade aus. No. Jo, gerade aus ještě. Tak to je za mým kloboučkem. Dobře, zdravíme vás z kilometru 3,80. A my pokračujeme v cestě. Profesor už mi tam neťape, já ho jdu dohnat. Super. A už to opravdu vypadá, že jdeme k prameni. Na předměstí okna svítěj, sny a štěstí dávaj, svět průchod, tiše sedím, ruce v pěsti. 5,26, čili šejk šesták. Vít, další schod, noc je bílá, chvilka Ale to je krásný. strach mě přejde, můj život je jen pár noc. Můj život je jen pár Zde. noc. Profesore, jsme tady. Opravdu jo? Tak fajn. Právě proběhl křest na MPPčko. Karel Sekstý sám. Já jsem jezdím nejdýl, ty vole. Já můžu to. Karle, když už jsme zde, kolejně Sázavou. Oficiální křest MPP. Děkuji. Ráj. Tak krátké video z cíle výpravy. Pramen řeky Sázavy. Zakončená makačka úsilí a zároveň moc krásná cesta. Kučíci, zasloužený relax. Profesor. A tady takhle moc hezký. Za Baťohem. Jezírko. Prameniště. Pan profesor řídí stativ, je to naprosto precizní práce. Pramen je dosažen a zahajujeme přesun do Letče nad Sázavou, no, je to tak? No do Ždírce. Ano, Permeso, ano, pardon. A další cíl je tedy Ždírec. A pak se uvidí, ještě tam nejsme.
Ale úplně krásný kozák. Prostě předpisově pod břízou. Jsme jako rybáři, kteří vrací ryby do vody. Necháváme ho v přírodě. A jdeme. Neskutečný strom. Takže toto je klesání na Vojnův Městec a v pozadí máme Krucemburk. Jsme těsně před 10. kilometrem a já si teďka putuji sám. Batohy jsou tady. Jaroslav Jiřík. V tomto domě se narodil a žil Jaroslav Jiřík, což byl první československý hráč, který nastoupil v NHL. Neuvěřitelný. Vojnův Městec a je to tady naprosto dokonalý. Hostinství. Pan Hostinský je vynikající, je na nás výborný a dostali jsme lízátka. S kroupíčkama. Tak vám to dáme. Víte, že bych si ji dal. Za 18 mám Ježiši, to byli za 28. Kluci mají luxusní držkovou jemňoučkou. Pochvalují si ji. My jsme s Barym měli kroupovky. Kluci, včera jste byli dobrý a včera jsem si každý předělal obrovskou krizi. 18 korun. A za tu krizi máte kompliment teda. Jak jste to říkal, že jste myslel, že už skončili nástrahy, jsme to doťapali? Profesor, je to tak, já jsem si původně myslel, že jsme odpustili hluboké hvozdy a vrchy a lesy, že nás všechny nástrahy minuly, ale místní pohostinství ve Vojnově Městce je fantastické a chtěl jsem si dát jedno malé pivo, takže si dám 2 velká piva a držkovou, to je tak všechno. Takže pan Hostinský má prostě na provozování své živnosti, co? Talent. A mě vysvětlil to, že si tu kroupovku dám prostě tak. Prostě. Takže tak. Jako profesionál. A dostali jsme lízátko. Tak jo, mufe. Huně. Přišli jsme, objednali si malé pivo, pán nám to zatrhl, dal nám polívku. Já ti říkám, že ten bude hrát v Lesní paně, i kdybych ho tam měl k tomu donutit. Ten mi zahraje za chvíli, jo. Tak a já půjdu vedle pana Hostinskýho. Jo? Tak. On se o nás postaral, my jsme přišli na jedno malý a jsme nalitý a jdeme na svůj tak. 2, 1, super. Děkujeme moc krát. Modrá značka. Krásný. Takže jdeme dál, máme to 2 kiláky do Krucemburku, je to úplná pohoda. Teďka máme 11,98. A já se tady musím zastavit, protože tady to je náměstí Jana Zrzavého. Narodil jsem se v Okrouhlici, ale za své pravé rodiče pokládám Krucemburk. Jan Zrzavý. Jo. Tak, Věrka, která se podívala na pramen Sázavy, otevřená. Jdeme Krucemburkem. Kluci jsou samozřejmě přede mnou, že jo, to je úplně jasný. A mě se chce zvolat. Věro, tady jsme. Takový malý kvíz, já nejsem blázen, ale jen trošičku. Poznáte, z jakého je to filmu? Napište do komentářů. Tak, musím říct, že i jako cyklistu mě to nebavilo
asfalt mezi Krucemburkem a Ždírcem nad Doubravou. Po cyklostezce, ještě fiko, cedulka, kluci volali, že jsou 10 minut přede mnou. Dnes ráno, když bylo půl, při pravidelné hygieně, poklesl zhodně ceně, když si zalít svůj svět. Už nejsi to, co si býval. To vypadá opravdu tak, že jsme dochodili. 1773, jdem se podívat, jak jsou kluci. Pan profesor vzpomíná na pana Hostinskýho. Masáž, marně se hochu kasáš, kde si lev a velký šéf. Má svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno sám. Já požil to sám, kráčí. Tak přidej se k nám, máš svůj svět a ten se ti hroutí, to dávno znám. Já požil to sám, kráčí. Julka. A cesta se kroutí. Posílají nás na autobus. Dobrodružné. Až moc. Jsme se podívali ještě do Kotěvoře. Nakonec se svozili autobusovou dopravou. Tak je takhle. Na předměstí okna svítěj. Čekáme na transport do letiště. Dávaj světu chod, tiše sedím. Ruce v pěstí, Tak vláček už tady nás čeká. další schod, noc je bílá. Chvilka zbyla, strach mě přejde. Můj život Určitě. je jen pár not. Můj život je jen pár not. Slzy tečou od pohoří, řece končej moří. Tak, a kde to začalo, zase to skončí jako vždycky. Hlava hoří, Zámek známe. srdce míje, kámen taky Klasický zakončení z Lecče. Je to tak. Lečí to začalo, Lečí to končí. Končili jsme tady i Číhoš 2025. Dávám si stejnou sestavu, pivo a nakládaný hrmelí. Bylo to vynikající. Oni kluci s tím teďka ještě nesouhlasí, že to bylo hezký, ale ono jim to, až jim splesnou puchejře a dají se psychicky a fyzicky dohromady, tak budou vědět, že to bylo hezký. Šimon Čilibary, vynikající výkon. Ne, to je Šišimaria. A ty, to už je spolehlivost samotné. A kdyby se někde povalovali, jestli to může na ten trail chlapci nezapomenou do konce života. No, ten, když se vykoupe, to je já myslím jako zaplavec si v dášku, to je prostě nezničitelný člověk. A já jsem vydržel taky a těším se na vás zase u dalších našich treků a dobrodružství. Čau, čau, nerušili jsme, chlapci. My jsme posledně odsadili tím vlakem. Co? Čau, čau. Ježíš, permeso. Těšíme se při dalším dobrodružství. No, ještě je tam jeden restník sázavský. Musíme to dotáhnout. Takový základlo trošičku, ještě tam nějaký detail je. Karliku, Co? je poslední domávání. Poslední zamávání před odjezdem domů. Čau, čau. Každý den bez tebe váží cen. Hledám tě, kde končí kontinent. Jak hvězdy tvý oči ve tmách svítěj. Komu zářej, ten je vítěz. Kdyby to chtělo něco prohovořit teďka. Já myslím, že to byla skvělá výprava, hodná pana Foglara. Takové se to jediný chodící byli. Já vím, že tam bylo důkaplný, ale já jsem chtěl o tom pramení, ale bylo to strašně rychlé. Nebylo to chytrý ani vtipný, ale aspoň jedno muselo proběhnout, no. Dobře. No dobře, no tak se snažte trochu. Dobře, ráno jsme byli na prameni a teď jsme tady prošli jako vinic. Jako vinic. Na YouTuber jste vy, já jsem pouze gompars. Jo, tak dobře, tak jo. Tak čau, čau, nerušili jsme a tohle jsou už opravdu poslední záběry. Těšíme se na vás při příštím dobrodružství, které vysí
Tady pan profesor, pan profesor, biograf, tak, číslo 57. A jak jsme říkali předtím, furt nám tam podél té Ságově ještě kousíček maličký chybí. Je to tak, je to tak. A konec. Čau, vyrušil jsme. A kluci Jemovic na závěr. Jo. Život je jen pár not, život bez tebe je jen pár not. Každý den bez tebe váží cent, hledám tě, kde končí kontinent. Jak hvězdy tvý oči ve tmách svítěj, komu zářej